Tak. Ahoj. Čau. Hele, tak my jsme se nechali tady s Jirkou vyšťourat, bolelo to, Jiří. Bolelo to, plakal jsem, dal mi zátko, ale potom naštěstí. Já už byl asi po desátý, tak tím pádem si tady s váma můžeme prozradit, co bude ve čtvrtém kvartálu a nemusíme kvůli tomu huhlat skrz nějaký pitlíky. Já jsem musel, protože mě není rozumět ani bez roušky, a to s rouškou, to už je vložení taková. Přesně, tak a jdeme na to. Druhý kvartál, to znamená duben až červen. Přesně řečeno ještě květen, aby jsme to řekli celý, jako duben, květen, červen, takhle. Dobře. 3 měsíce. Začínáme teď někdy oznamovat, nebo už jsme začali oznamovat na Facebooku. Tohle video jsou takový highlighty. Nebudem tady říkat úplně všechny ty komiksy, protože jich vyjde spousta, budou pokračovat všechny ty mangové série. Snad vyjdou i ty dvě knížky, s kterýma čekáme, až se otevřou krámy. Což je Zabiják démonu 1, absolutně nejúspěšnější, celosvětově nejúspěšnější manga posledních dvou let. A mangovej horor Zvrácená, tam opravdu chceme, aby si čtenáři na to mohli i šáhnout, takže čekáme, doufáme, že třeba někdy koncem dubna, v květnu, nebo tak už nějaký knihkupectví. Otevřou, mimochodem, Jirko, věděl si, že ve Francii jsou knihkupectví mezi nezbytnýma potřebama, tudíž jsou otevřený. To je dobrý, takže... No? Nemůže se, když jsme francouzská filiálka, že jsme francouzský obchod. Že bychom to zkusili na ně, no. No ale to je jenom tak, dobře, takže Zvrácená, Zabiják démonu posunujeme, jinak spousta věcí by měla vycházet tak, jak čekáte, pátý, čtvrtý, třetí díly různých rozjetých sérií, ať už mangových nebo nemangových. No a pak tu máme pár titulů, co bychom chtěli speciálně vypíchnout z toho druhého čtvrtletí. A jeden nám vypíchne hned Jirka. Já mám vypichuj, začít. Vypichuj. No tak já začnu tak jako nenápadně, začnu takovým věcma, které už jsme třeba, které už víte, nebo které čekáte, že se objeví. A sice konečně vyjde další Soudce Dredd. Na to se čekal opravdu hodně dlouho, jo, fanoušci, zase není jich tolik, jak se vydá rychlejc, ale jsou, já patřím mezi ně. Takže vydáme dalšího super tlustého, takhle to bude vypadat potom, jen se podívejte, jako fakt to je svazek. Fakt je to velký macek. A je tam kromě spoustu příběhů Soudce Dredda, takových ze života města. Jsou tam dvě základní události. Za prvé vrací se Soudce Smrt, Dreddův úhlavní nepřítel, bytost, která považuje veškerý, vychází celkem logický premisy, že jelikož všechny zločiny páchají živý bytosti, takže život sám je považovaný za zločin, takže trestá ho smrtí, takže zabíjí všechny živé. A potom jsou tam jedna ze základních událostí, které se potom odvíjí, vlastně věci až do dneška, a to je sice apokalyptická válka, kdy stojí prostě ruské megaměsta proti americkým megaměstům, nebo anglickým megaměstům, a je to vložně taková ta totální genocida dojde, takže to fakt je taková zásadní událost, vře doporučuji novýho Soudce Dredda. Měl by vyjít, někdy tuším, a to jsem se nenapsal, duben květen někdy. Tak. Něco taky, jo. Hele, víš co, ve druhém kvartále. Ve druhém kvartále, děkuji. Tak nějak, plus minus. Já si myslím, že jo. A já mám tady něco úplně jiného. Začali jsme to ohlašovat, takže to není novinka do tohohle videa, ale myslím si, že se to hodí zmínit. Stali jsme se součástí takového globálního projektu, kde několik zemí úplně ve stejnou chvíli, co ve Spojených státech, vydává sešitovou záležitost Batman Fortnite. Je to samozřejmě poplatný tomu, že Fortnite je asi úplně nejúspěšnější hra současnosti, takže proč se s tím nespojit. Řekl bych, pro mě až lehce překvapivě, je to fakt dobře napsaný a pěkně nakreslený, že to funguje i jako komiks. Jirka Fortnite nezná, zatímco já to přes svý potomstvo znám velice dobře. Tak ty jsi zmiňoval, že je to dobrý. Má to zajímavý nápad, je to fakt využitý takový ty prostředí té hry, nebudu to asi prozrazovat tolik, jo. Vlastně Batman se dostal do Fortniteu a ukazuje se, že se musí přizpůsobit nejen to těm bojím s obrovskými jako podivnými bytostmi, ale i herním principům, že najednou je prostě podřízený herním principům. A je to docela zajímavé a musí přijít na to, jak to vlastně funguje, jak se z toho dostat, jak to překonat, jo. Takže fakt ten nápad je, že mi to chvilku připadá až téměř Nolanovský, jo, v tomhle tom, že to no jo, já jsem si okamžitě vzpomněl na svý oblíbený Memento, jo, jak si Batman, to nepovažuji za spoiler, jak si poznačuje, na co už přišel, protože se mu neustále přemazává paměť, tak si poznačuje, jako ten a ten je nepřítel, jo, nebo Dinako, tutu a tu, super. Jo, z tohle pohledu se mi to líbí. Bude to
6-sešitovka, začínáme vycházet 24. vždycky po 14 dnech, takže mimochodem je to jedna z mála věcí, co u nás bude vycházet sešitovým způsobem, půjde do kiosku, na novinový stánky teda, bude ke koupení v knihkupectvích, předplatný přes Send atd., co jste zvyklí, tam, kde třeba nacházíte našeho Barta, tak všude najdete Fortnite. A co je tam ještě velmi, velmi specifický, každý ten sešit obsahuje kód, unikátní, ten kód, když se zadá do hry, tak dostanete některý z těch vychytávek, jsou to nějaký ty speciální kostýmy, jsou tematicky navázaný na svět DC, takže je to prostě různý Batmanův kluzák a něco od Harlekiny, od Catwoman je tam a tak dál. A když pozbíráte všech 6, tak dostanete fakt pěkný vohos toho Batmana. Já vím, že jo, ale chtěl jsem přeložit nějak to armored. On je takový jako pořádně jako vycpaný, vypadá jak izraelský tank. takže on mě nejvíc fascinoval, že dostane kumpáče, jako že prostě jako já ve kterém dostane kumpáče, jako za ten bus, je to, a jsou speciální kumpáče, ale taky tím jde někoho umlátit, že jo, no, takže to je fajn. Já jsem s tím projektem spokojený, přijde mi super, že s pár dalšíma zeměma, jsou to velký trhy, jsou to Němci, Španělé, Mexičani, Brazilci, takže budou i naši fanoušci to dostávat synchronně s Amerikou, to znamená i Fortniteoví fanoušci, nebudou muset koukat na svý kamarády z jiných zemí, že oni už ten vohos mají a mohli si to pořídit a oni ne, prostě tentokrát Česká republika je tam absolutně na špici. A z druhé strany jsem spokojený, že to není jenom takovej ten tuctový crossover, který se dělá čistě jenom kvůli tomu, hele, vemem dvě slavné značky, on si to někdo koupí, ale tady mně přijde, že je to jako fajn odehraný, že tomu jako dali i jako nějakou nadstavbu. Je tam slušného scenaristu, je tam slušného kreslíře, ten vlastně dělá Deadpoola, u nás asi vyšel ten Deadpool Drákulova nevěsta. Ne, výzva. Dobrá, takže tolik o Fortniteu. Chtěl jsem tím říct, i když prostě tu hru nehrajete a připadáte si jako, že tohle by vás určitě mělo minout, tak dejte tomu šanci. A jsme dneska nahráli, jsme dávání šancí. Já teďka vemu rovnou dva komiksy, které nejsou nic nového, které jsme vydali minulý díly, ale myslím si, že by si rozhodně zasloužili váš zájem. Jo? Že to je taková ta věc, která třeba, až mám pocit, že trošku zapadly. A jedno jsou Astonishing X-meni, který vychází jako poslední čtvrtý díl. Já nevím, jestli kolik z vás tady fanoušků Joshe Whedona jako autora Buffy a dalších prvních filmových Avengers, jo, Firefly a takových dalších kultovních seriálů. A vím, že už teďka poslední dobu už nic jako tak jako super nedělal, že vlastně ty poslední pokusy nebyly už jako tak extra. A tohle to patří ještě doopravdy do jeho zlatého věku, kdy doopravdy navíc i ty X-meny má rád, takže si s nima vyhrál, má rád Kitty Prideovou samozřejmě, a to z ní vycházel, když psal Buffy a teda další ženský postavy, tak Kitty Prideová tam hodně se prokopírovala. A je to fakt, ten čtvrtý díl je výborný, jsou tam taky hrátky s divákama, hrátky se činářem a přesně to hlášky, zvraty, že vidíte situaci a pak zjistíte, že ta situace je úplně jiná, že se vlastně se dívá na něco jiného. Takový ty tahání za nos jako těch činářů, výborný dialogy, výborný postavy, výborný hlášky, jo, emoce silný. Je tam jedna úžasná scéna, která nebudu prozazovat, ale fakt to finále je gigantický, jakože prostě, jo, samozřejmě Kitty Prideová tam hraje jako hlavní roli, jako jak jinak, jako jo. A je to fakt, si myslím, že se mu to povedlo, a i když třeba nemáte ani X-meni, i když nemáte ani ty věci, tak zkuste to, myslím si, že jsou tam 4 knihy. Takže to vlastně uzavřejí. Navíc spousta z vás má ty dvě první, který lehce nesmyslně vydali Hašeti, že jo, v ultimátních komiksových kompletech a nevydali ten zbytek příběhu, jo, a my ten příběh, speciálně tenhle X-menský příběh máme s Jirkou oba rádi, mně se taky dost líbil, tak mimo jiný tím trošku jako splácíme dluh za kolegy z Hašetu, který to utli prostě v půlce a ten zbytek nedodali. Ještě si myslím, že stojí docela za zmínku, on je takový, jako někomu se hodně líbí, někomu třeba míň, ale tady myslím, že Casadejovi ta kresba super sedla. Jo, že tady
tady jako k tomu příběhu sedí perfektně, monumentální, prostě ty scény vyznívají. A plus jako dává mu cit i pro takový ty gegy, že prostě může podat gegy, což ten Kasavík to se tak nedělá, že on dělá většinu to akci, nebo nějaký takový ty jednotu, že on dělá s tím, ale ne takový ty, že někdo dělá vtip, nebo že prostě nějak jako reaguje na vtip, ale jo, fakt je to docela vlastně strašně příjemný, jo. Vře doporučuju, zkusil. Hele, řekni co ty, zase já se pak ještě vrátím do starých. Už jsme vydali 33 knížek Usagiu, té základní řady, a k tomu 3 speciály. Až na Yokai, což je taková krátká jednohubka, tak to bylo všechno černobílý a tomu je konec. Protože Stan Sakai po mnoha letech začal dělat ty usagiovský komiksy barevný. 34. kniha v tom případě i u nás, nebo z toho důvodu i u nás, vyjde barevná. Bude se měnit v podstatě všechno, kromě toho vlastního příběhu a toho, že autorem je báječný Stan Sakai. Že bude to barevný, bude to větší, bude to mít asi trochu jiný papír, bude to mít jiný desky. A v podstatě všechno. Není to úplně náš výmysl, prostě reagujeme na to, jak to vychází teďka ta 34. kniha ve Spojených státech. Formátově to držíme, jsou tam ty příběhy, co v té 34. Jako s každým Usagiem je to takový, dá se do toho naskočit v zásadě jakoukoliv knihou, ale až to budete číst, tak si uvědomíte, že sem tam něco vám chybí, že byste si měli doplnit. My jsme proto tam zařadili i přehled všech těch ostatních knížek, ne, že byste si ho na internetu nenašli, ale když už máte tu knihu v ruce a chtěli byste po něčem, co se tam odkazuje, šáhnout, tak můžete. Ale myslím si, že 90% zážitek budete mít, i když začnete až touhletou knížkou. Těch dalších 10% už je trošku práce, načítání si nějakých těch starších příběhů, zjišťování, která postava, jako je proč tam, se chová, jak se chová. Je tam v podstatě, ano, byl jsem postavil i ze starších dílů, že teď vrací se Gen, vrací se Tomoe, je ta lupička. Já myslím, že Tomoe, ne? Tomoe je ta jeho přítelkyně, to je jedno. Jo. Takže vlastně, jo, ale zase jsou to uzavřené příběhy, jsou to krátké povídky, jsou to vždycky takový zajímavý, že se tam přišel s loutkovým divadlem japonským, což je zase něco, o čem člověk nevěděl vůbec nic, jo, takže to bylo hodně zajímavý a plus tam ospisovat. Jo, fakt je tam zase zajímavý témata, takže je to hodně fajn. No a já mám ještě tady druhý doporučení staršího titulu. No. A sice bude vycházet v těchto měsících, to znamená duben, květen, červen, vyjde poslední Liga spravedlnosti. Vyjde to, že ta vlastně bude končit, začala... Poslední rebirthová, jo? Ať to nevypadá jako nějak jako apokalypticky nebo něco takovýhle. Poslední rebirthová Liga spravedlnosti, který na poslední díly převzal scenárista Christopher Priest, a který je skutečně skvělý scenárista, který vlastně jsme dlouho přemýšleli, jak on dělal Black Panther a vlastně proslavil, byl to člověk, který vlastně ho poprvé oprášil. To už je tak před 20 lety, před 20 lety, už je to strašně dávno. Už je to to. On se na nějakou dobu na komiksy vykašlal a začal dělat něco jiného. A teďka se k tomu se vrátil s velkou pumpou a jako fakt to pořád je výborný. A je to jako... Pokud ty první díly od toho Hitche, ty Ligy spravedlnosti, byla spíš taková supernická mlátička, tak ten Priest tomu dohodal víc psychologii, víc zápletku, víc tlačí na ty hrdiny, víc opravdu se snaží tam řešit ty rozpatý ligy, to, co se stane, že udělá ta liga chybu. A doopravdy, když jsem čet tu poslední díl, ten Vosley, ve kterém to skutečně s tou ligou dopadne, spadnou na hubu a velmi tvrdě, jako, a to doslova, jako ze smíru přímo do Africké poušti. Do Africké pouště, tak to vlastně... Tak to je poprvé, co jsem se o tu ligu říkal, jak to vyřeší tuhle stvo, jako jak se z toho dostanou, jak to vlastně jako, co se stane. Zajímavý to, že jak je, a teďka řeknu si, jako, jak sám, jak se popisuje, je Afroameričan, tak si může dovolit pojmout takový ty otázky té Afriky a takových těch bojů klanových trošku jasněji, než by to si dovolil třeba Běloch, jo, který byl asi mnohem opatrnější. Že ten Priest to opravdu staví tu ligu do situace, která dopravdy nemá dobrý řešení, jo, že prostě je to. Ať udělej cokoliv, tak jsou v pytli, tak je to vlastně to. Je to fakt výborný a jsou to dvě knížky, pokud bych vám něco doporučil z té ligy a nechtěl se celou tu ligu kupovat, tak ty dva díly určitě se číst i samostatně, 7. a 8. díl, že jsou Pepe výborný a prostě myslím, že to stojí za přečtení.
Já tady mám nějaký legendy Marvelu, legendy DC, že bychom řekli, co bude, že jo? Tyhle ty edice jsme sotva zahájili, vlastně ještě z nich moc nevyšlo, zatím vyšel v legendách Marvelu, vyšel ten Wolverine počátek, nebo Origin, že jo, jeho. V DCčku jsme vydali super slavný návrat Temného rytíře od Franka Millera, takže kam budeme pokračovat? U toho Marvelu vyjde občanská válka, tu už jsme nějakou chvíli avizovali, že to bude, to je záležitost, co tu vyšla vlastně už u Hachetu, totálně vyprodaná, už třeba proto, že je to fakt úspěšná záležitost. Kdo jste viděli marvelovský filmy, tak si to umíte dost představit. Občanská válka, film, dost vychází z tohohle komiksu. Dvě skupiny superhrdinů, v podstatě se to tam láme Avengers na takové dvě skupinky, které jsou vlastně vnějšíma okolnostma postavený proti sobě. Ve skutečnosti řeší oba stejný problém, ale každý trošku jiným způsobem, díky tomu se dostávají do konfliktu. Na jedné straně Iron Man, na druhé straně Captain America, že jo, do toho samozřejmě ty další postavy. Dost zajímavý, dneska už opravdu legendární příběh pro to legendy Marvelu. A legendy DC, to jsme zatím nikde neoznamovali, co budou druhý legendy DC, to je absolutní novinka na našem trhu. My jsme od tohohle autora se nám už kdysi povedlo vydat jednu batmanovskou kratší věc přímo v časopisu Krev. Jsou tam nějaké jakoby další jeho věci, kdy pracuje s Batmanem. A pak úplně Krev už nevychází, že jo, co s tím? No dáme to dohromady, uděláme z toho legendy. Takže vlastně bereme tři batmanovské povídky Mikea Mignoly. Povídky, to je spíš už romány, to jsou... Dohromady je to docela jako dlouhá knížka, v který se objeví Zkáza přichází do Gothamu, což je Lovecraftovská záležitost, objeví se tam Gotham by Gaslight, což nevím, jak překládáme, ve svitu plynových lamp nebo něco takového, což je považovaný za jednu z naprosto top steampunkových záležitostí v rámci komiksu, ale ten steampunk je tam, to je v podstatě jenom jakoby atmosférická záležitost, jinak je to prostě klasický minolovsko-batmanovský příběh. A pak tam přetiskujeme teda ten kratší, asi 20-stránkový příběh, co už vyšel v krvi. Nevyšel, já jsem byl zaražený, jako nevyšel, nikdy česky nevyšel právě. To. Se omlouvám, v tom případě vracím, tak to mělo vyjít. Uvažovali jsme o něm, jako prostě toho. Dobře, tak v tom případě to taky nevyšlo a jmenuje se to sem? Sanctum. Jo. No tak my jsme o tom asi uvažovali tolikrát, že už jsem měl za to, že jsme to vydali. No, tak prostě, je to zajímavé, že prostě ten dům... Člověka vyšťoura jednou a pak neví, co mluví, že jo? Ten dům je vlastně, jako psal minulý scénář, ten Gotham by Gaslight kreslil už jako, jo, s podnikem a ten Sanctum to už jako kreslil i psal, jo, to vlastně jo. Typický jeho... A je to tady asi nejčistší minula, co prostě může. A to je taková hodně atmosférická záležitost. Hodně atmosférická záležitost, hodně minulovská prostě. Jako no, takže myslím si, že se můžete těšit na docela pěknou knížku v legendách DC. No a pak máme něco, co je dost nové a co je dost nečekané. Tam asi nevystupuje tam žádná postava, kterou byste znali. Je to uzavřený příběh. Je to takový, Spojení 19 filmu 1904 s lehkou erotikou. Ještě s farmou zvířat. A s farmou zvířat, ano. Je to tady, já ukážu tady obálku. Obálku kreslil Milo Manara. Jako, vnitř už nekreslí jako Milo Manara, ale prostě obálku tady. Autorka je Mirka Andolfo. Teďka momentálně autorka, která to dělá opravdu hodně, která se prostě Image, mám pocit, už píše polovinu věcí pro Image. No, ona to píše pro italského vydavatele a to je právě docela jakoby nezvyklá situace, kdy vždycky se z Ameriky prodávalo do světa a tohle jsou věci, co Američani nakupují v Image a tisknou pod americkou značkou. Takže ona je velmi dobrá, no. Něco si píše sama, kreslí sama, něco jenom píše, něco jenom kreslí, takže je to fakt takový momentální fenomén evropský, dá se říct. A je to příběh
ze světa, ve kterých žijou zvířata, celkem logicky. Hlavní hrdinka je takováhle, já se ještě podívám. Je to svině. Největší problém, jak to definovat? Já jsem to nechtěl prostě říct, že jo? Já bych se říkal, jaký bym, jak bych označoval, jako se říká svině, jako prase, nevím, ale je taková jako, je to prasátko, je to prostě mi spigy, jako, to je zase prasátko. Je to paní prasátko. A samozřejmě v tom, a jí zdá si erotický sny, že ty erotický sny znají o vlkovi. A samozřejmě prostě vztah mezi různýma rasama zvířat není možný, jo, protože to se nedělá, jako, musí si vzít hezky zase jinou svině, takhle, aby to bylo to. A to ne, to je, ale tak dneska už je to v pořádku úplně, ale to pak nemůžou mít pod svinčata, ale jo, když si veme jinou svině. No, veme si vepře, no. Dobře, prostě jako jiného vepře. Ale, takže vlastně jenom, že teďka samozřejmě se ukazuje se, že ty její sny jsou znamení něčeho většího, než prostě jenom jako nějaký erotický fantazí, a že vlastně ona začíná se zapadat do spiknutí, který může zničit celý svět, a vlastně to fakt je to taková začátku romantická komedie, končí to jako doopravdy jako taková jako politický thriller, jako, ale pořád jako prostě s tím. Mě to z nějakého důvodu trošku jako připomínalo Blade Runnera, ne úplně tou atmosférou, ale možná jakoby tím světem takovým jako, trošku že je to jako budoucnost, je lehce dystopická, ale žít se tam dá, jo, jako něco takového, nevím proč, nevím, jako něco mi tam přišlo, možná ty vznášedla, nebo já nevím. Mě to se připomínalo trošku, když jsem začal číst, tak toho Black Sada. Samozřejmě i tím, no, že tam jasně, jsou takový jasně, jako prostě jako antropomorfní zvířata, který jsem tak toho velmi pěkná a velmi antropomorfní. A jinak jako v podstatě i tou hezkou kresbou, že on má takovou jako poměrně sympatickou a barevnou a líbivou kresbu. A má to dobrý příběh, jo, což je prostě, který uzavřený tuším, teďka nejsem na pěti nebo na... Ne, není to další, to má, myslím, že to má... Tři knihy, takže to je podstatně taková... Ve třech knihách to vydáme, no. Jo. Jinak úplně původní originál, abyste pak viděli, že to překládáme poměrně přesně, tak se jmenoval Contro Natura. Takže proti přírodě. Přírodě jako, jo, je taková lehce erotická, ale není to nic jako prostě proti, není to žádná prostě prasárna. Dobře. Není to ani prasárna, ani sviňárna, je to dobrý komiks. A co jako z těch, co mi tu zbylo, mám potom jako uvádět, jo? No, dobře, to jsem stejně si říkal, co o tom asi tak budu říkat. Vyjde třetí kniha Requiem. Upíří rytíř, to je taky pěkná prasárna. To je. Teda spíš je to takový jako slaughterhouse, ale... A taky tam jsou vlci, vlkodlaci přímo. No, tam je Giregro a nejhorší je Matka Teresa, já to nelžu. ale první dvě knížky se vám dost líbily, takže teďka je třetí, jsou v tom šestý až devátý album od dvojice Mills Ledroa. Prostě jízda pokračuje a spíš jako než k tomuhle dílu využiju příležitost říct k tomu, co dál, protože pak už jsou jenom dva další díly a čeká se, jestli autoři přihodí ještě 12. 13. My to asi uděláme tak, že chvíli budeme čekat a když tak prostě tu desítku, jedenáctku vydáme spolu a pak budeme čekat všichni. Jo, něco takového budeme v tom společně. Ledruátovi, jestli jsem ho teďka vyskloňoval, dobře. To prostě trvá, když se do té knížky podíváte, tak je vcelku jasný proč. Protože to je naprosto neuvěřitelná filigránská kresba hrozných detailů a navíc jako z toho čiší obrovská energie ten chlap. Chlap to prostě, i když je to vykreslený do drobnosti a je to vlastně taková křehká kresba, tak tím dokáže dodat ty největší heavy metalový masakry, tím dokáže prostě na vás vyšplejchnout. Rozeřvaný červený barvy, prostě potoky červené, prostě fakt jako obrovský stavby, a to fakt je to nádherné. Vře doporučuji, jestli prostě nečete Requiem, podívejte se na to. Jo, ještě furt jsou k dostání, takže můžete klidně začít od jedničky, teď teda bude vycházet třetí kniha. Tak já, no tak potom něco, byste si odpočil něco děčtějšího. Budeme dělat, a tak my jsme už ohlašovali nebo neohlašovali, komiks Milá Liga spravedlnosti, což patří do... Milá Ligo? To je, když píšeš dopis. No, jako Milá Ligo?
No? No já vím, říkám Milá ligo spravedlnosti. No neříkal, ty jsi říkal Milá liga. Jo, Milá ligo, já jsem říkal. No. Jo? Dobře. Milá ligo spravedlnosti. Jsou milí, jsou taky rostomilí a to. A to jsou, je to učím spíš pro dětským čelářům, takže podobně jako Requiem. A je to vlastně... Krásná temnota, jenom kdybyste chtěli tu dětskou knihovničku doplnit, no, tak jako Adolf, taky dobrý. Takže tohle je, jak jakoby děti píšou dopisy členům Ligy spravedlnosti, ptají se Aquamana, jestli smrdí po rybách, ptají se Batmana, jak se připravit na první školní den, ptají se Supermana, jestli udělá někdy v životě nějakou chybu. A do toho jsou tak jako lehce komediální a jakoby velmi sympaticky rozevlátý komiksy, který se mi... Přiznám se, že mi to bavilo i jako dospělýho, ať už nejsem dítě nějakých pár set let. Takže fakt to bylo příjemné. A pak ty příběhy začínají dávat dohromady i nějaký jako větší oblouk a větší děj. Jo. Takže tam samozřejmě bude i nějaký jako boj s padouchama, ale hlavně je to strašně příjemný a je to strašně taková mile a zábavně nakreslený. A to má to spát a je to roztomilý. Měl takový úspěch, že teďka se dělá, už myslím, že se dělá další kniha. Není to Milá ligo spravedlnosti, ale Milá ligo nespravedlnosti, nebo jak to, jak ty padouchy, že se píšou do děti padouchům, jako to, jak se děti ty padouchů ptají, jako jo, prostě, ale jestli si čistí zuby, nebo jak si Luxlu to, no, se... to čistí, ten, češe vlasy, nebo co podobného, ale... Dozvíme se. Já bych ještě asi zmínil záležitost, který jsme se chopili, ač už tu kdysi vyšla. Je to důvod je prostě ten, že jsme tady vydali pár věcí od mistra japonského hororu Junji Ita. Nejdřív ryby, to jsou takový ty divné věci, jak žijou v moři, ještě furt prej. A v tom jeho hororu vylejzají na souši a protože mají tlapičky, ty nožičky, tak tam různě honějí lidi a ač to zní až bizarně, tak je to fakt jako dobrý humor, že jo? Pak jsme od něj vydali povídkovou sbírku Balonky oběšenců, ta se vám hodně líbila. A před mnoha lety tady vyšla tříknížková záležitost, ještě když vlastně nikdo nevěděl pomalu, co je to manga, přeháním, ale je to dávno. Jmenuje se Spirála, patří mezi jeho absolutně nejlepší věci, je mnoho let absolutně vyprodaná. Tak my ji převydáme teďka v jedné knížce, takže to budeme mít rychle za sebou. Jedna z jeho absolutně nejobdivovanějších věcí, v podstatě takový volný soubor povídek z jednoho městečka. Všechny se nějakým způsobem točejí okolo spirál, to je dobrý, točejí okolo spirál. A ty spirály prostě tam postupně mají víc a víc hororovej rozměr a je to klasický Junji, to je to čím dál tím bizarnější, mrazivější a prostě on ty emoce umí předat. Já k tomu ještě řeknu, co se možná lidi budu ptát, že my to nejen převydáváme, ale děláme i novou grafickou úpravu, takže to tam budeme dělat trošku, bude to trošku jiný, trošku jako zase pojmeme to. Současnějíc. Jo, tak jak prostě děláme jiné věci a tak, akorát to bude tlustý. No. A já tady mám poslední komiks, mám pocit, že jsem si rafinovaný, jsem to nechal na konec. No jo, tak to je dobrý konec, to já si myslím, je celkem pecka. Já jsem si myslel, že udělám takovou anketu pro lidi, jako že si můžou hádat, samozřejmě nemáme možnost, není to stejný, takže to nemůžeme dělat, aby se nám psali odpovědi, takže můžete nám psát odpovědi, ale my si nepřečteme. A schválně, je to další příspěvek do řady mistrovská díla evropského komiksu. To už můžete trošku napovědět. Je to skutečně mistrovský dílo, ale je to něco úplně jiného, než tam kdykoliv měli. Nikdy tam nebylo nic podobného. Jo. A přitom ten autor jako je u nás známý. Není to autor, který by mu vyšel první komiks. Vyšlo mi docela dost těch komiksů. Možná mu tady vyšlo úplně nejvíc komiksů. Když to sečtem, tak jako fakt, že prostě to je to. A není to Jodorovský, pozor, jako není to jako Ne, tenhle autor, tomu jich vyšlo mnohem a mnohem jako víc. Nikdy nevyšel u nás, přestože mu vyšlo spoustu komiksů, my jsme nevydali žádný jeho komiks. Jako krev, jo. Přibořívá, co? A vyšli mu, co jsem to ještě chtěl říct. I knížky. To jsem měl, ano, knížky.
A vlastně jakoby, taky jsou u nás velmi populární, je to u nás slavný. Hele, víš, co ještě napovíme, řekneme nakladatele, u kterých... To už je moc... Tak těsně předtím. Tak je, dobře, tak řekni a nakladatele. Já možná tam, hele, říkaj a nakladatele, to je moc, moc, to je fakt jako už... Už to by se jsem... chytli, ale jako fakt, že těch knížek mu by šlo docela jako dost. Myslíš, jo, když řeknu BB Art, jo? BB Art, to se uznávám, že BB Art, to, jako, to asi ne, jako to sebe afinovali, ne. Ale nelžu. Nelžeš, a u nás je dopravy, jakoby, my si to nevydali, ale vlastně máme spoustu, to co říkáme, to, ten titul, který chceme vydat, je jediný titul, myslím, z jeho tvorby, který u nás nikdy nevyšel. Mám pocit, že jo, že většina toho... Určitě z těch úplně top. Těch největších, jako možná, z těch nejslavnějších určitě. No. A jako fakt si myslím, že určitě, když ho, my si to ještě nepoznali, zná to, napsal, dělá knížky, já nevím, ze školního prostředí, viděl z Divokého západu, anebo příběh z Francie, aby se byli konkrétní, tak z historické Francie, přesně řečeno z Galie, která je celá okupovaná, až to na jednu malou vesnici. A jestli to nepoznají teďka, tak už prostě nebudeme tak... Jak jste ztracený, teď to vypněte a nechci vás domů, slyšet. Jako, ano, je to prostě, je to Goštíny a je to vlastně jediná věc, která je třetí nejslavnější komiks, komiksová série, kterou kdy udělal, jako vedle Lucky Luka, vedle Asterixe, tak třetí slavná řada je komiks, který se jmenuje Vezír is no good. Jo. Velký vezír is no good. Je zajímavé, jako fakt, tady máme první čtyři díly, které vlastně se budeme si vycházet. Ještě ideálně číst is no good. Is no good, ano. A je to zajímavé tím, že na rozdíl od Lucky Luka a od Asterixe, tak nejen, že to se... Tady se vědomíš, dobře? Tak nejen, že to je vlastně postavený na spíš kratších epizodách a vyloženě postavený na humoru, na slovních říčkách, na podivných gejích, na situacích, na situačním i slovním humoru, ale vlastně hlavní hrdina je strašný parchant. Jo, což obvykle nebývá, vždycky ty hrdiny byly kladný, že jo, vlastně to, a to je ten velký vezír, jak se podívá, tak jako je to vezír, vezírova nikdy nejsou jako kladní postavy, nevšim jsem si, že by někdy byl vezír, který byl sympaťák, jo. A to je možná takový definiacká postava, vzteklej, agresivní, zlej. A jeho jediným cílem je stát se kalifem místo kalifa, což znamená prostě zlikvidovat svého šéfa a přejmout jeho místo. A každý vlastně v každém díle má spoustu plánů, jak toho dosáhnout, pomocí magie, pomocí lstí, pomocí nájemných zabijáků. A vždycky samozřejmě, jako v groteskách to bývá, se prostě ním proti ním ty plány otočí. Takže v první knize vydáme první čtyři takhle příběhy, jako jo, prostě tady, kolem se zůstala. Původní čtyři francouzský alba. Pokračuju, tadyhle prostě. Teda máváš americkým vydáním. Mávám americkým vydáním. Anglickým, možná anglickým. Dělá to Cinebook, no, takže no, vlastně to je to. Anglický, no. Takže to vydáváme. Je to pak strašně roztomilý. Malý Štebere je taky, myslím, že tomu kdysi u nás vyšla jeden nějaký krátký příběh. Když jsem stavil do psalení doslov, tak jsem si koukal, že vyšel něco buď v sedmice pionýho, nebo v něčem takhle. Jo, něco malýho mu vyšlo, jako jo. A fakt se velmi užívá tu kresbu, je to fakt výborná věc. Je to něco jiného, než v Mdeku prostě obvykle děláme. Já myslím, že jako mezi toho Jodorovskýho to krásně jako patří, změna, že jo, to je jako, to se rozcvičíte se Showman Killerem, tohle čtvrtletí a... Ale je fakt, že Showman Killer tak taky hamižnej a na pechy, takže vlastně to je podobný, to už je vlastně logický. To jsou s Isnogudem známá důležitě. Jinak jako obvykle překlad Richard Podaný, který myslím si, že prokázal, že umí krásně tu humornou notu, že ho dělal pro nás třeba Calvina. Obse, a to je fakt velmi těžký, protože tam jsou ty, vlastně se mluví slovníma říčkama, jo, že vlastně v tom všichni tam mají pořád příšerný slovní říčky. A ke všemu jsou nakreslený, že jo, no. To je jako v beletrii z toho můžete utíct, ale tady prostě, když všechny ty říčky, tam je třeba, to jsem fakt Richardovi nezáviděl, tam je nějaký ten osmistránkový příběh, kde každá druhá bublina je narážka na fousy, myslím. Nebo na vlasy nebo na fousy, no, že jo? A jsem si říkal, ty jo, tak to ti závidím tohle, protože jsou tam nakreslený, že jo? On z toho zase tak utíct nemůže, že jo? Bejt to beletrie, tak si řekne, no, tak to bude o guláši. To je jedno hlavně, aby to bylo vtipný, ale tohle je jako všechna čest. No. Fakt je to rostomý, fakt je to říkám něco jiného. Doufám, že se bude líbit a doufám, že prostě
třeba se k němu vrátíme někdy, ale říkám, je to taková, myslím, že splnili jsme svou povinnost vydavatelskou a vydali jsme další klasiku a protože opravdu si zaslouží to tam být. Kdo jiný než Goscinny? Kdo jiný než Goscinny? A jaký jiný komiksy než komiksy od krve? I ve druhém čtvrtletí. A když už, tak aspoň lajkujte, odebírejte, choďte na naše Facebooky, tamhle klikněte, my budeme mít všichni velkou radost. A budeme tady pro vás připraveni. Mějte se. Děkujeme.